Tam vás uvidí s farmerami. Dnes se podíváme na další medvědy, ale podíváme se i na tyhle ty dvě sazenice, které si hned otajíme. A co z nich vznikne? To medvědí ostrov. Sazenice. Takže včera sazenice, dneska sazenice, kozová pava, avokádo. No, úplně ne nic. Takže... Ještě potřebuji, aby vypadlo bar něčeho. A mě tady mám křišťálový vodopád, je takhle malý políčka. A... Pardon. Takže sklidí to takhle po jednom. Teda těžký. Doufám, že z velkých polí to bude padat. Tak. Výborně, že padly nějaký jehly u 7. Dokonce. Myslím, že na noc dám asi 8 hodinovku. Bylo to nejdelší, co mám, prostě. Takže... No, myslím si, že... No, 11. Trošku moc. No, mám úplně všechno, takže... Je 15, zase sklidím ještě pár stromů a ty jehlice ještě vypadnou, ty 3. Samozřejmě už teď můžete psát o tu ty růžové opice, mám to v deníku. Bo nevím, možná to mám domluvený s tady mojí sousedkou jednou. Ale můžete si klidně napsat o mě 9, vypadlo. Znamená ještě jeden koberček, je to nějaký. Tohle. Doufám, že to ještě nebude do třetice. Ale mohlo by to tak být. Kouzelný den, vždycky se objeví na nevhodném místě. Pozor, lampa. Lampička. Tak. Ježiš. Jehlice. No 4. No to se děje sice hodně bodů, ale nemoc stromů. Jehlice. 8 jich mám. 19 544. No co, já mám na výrobu ještě jednou kaktusu. Teda jednou koberce, takže mám 3. Takže dám opunci. Galateu. Jinak potom tady je i byšek. Je to samozřejmě, to sakra. Na noc. No, protože to zase tohle. Nepotřebuju výcvik, už jsem dávno z level 20 a pryč. No. Tady ten jeden vyrobím tady. Tak. Teďka stoneček. Doufám, že dneska budou bonusy, protože jeden je i od Kubíka. Tentokrát jsem si ho výjimečně nechal, protože jsem na to... Protože jsem to čekal, že bude dneska a že jsem s nimi počítal.
doufám, ochorování a darování budu mít už tohle hotový, doufám. Tak. Tohle. A tady. Jo, zase ta poskočila. 276 000. Dalšího levelu. Tady 23 000. No, ale mám 98 hvězdiček, takže ještě dvě. Samozřejmě už vím, proč tady nemám dárky, protože jsem měl dneska už maximum dárku. Jedenka. Mám něco, zatím si myslím, že si zatím sklidím tady tuhle tu červenou věc. Vím, že je to růže. Taková červená věc. Zachytovače pírek. Bych prosil slečno růžo. Nebo vypadá jako růženka. Jo, zachytovač pírek. Číslo 1. Možná nevidíte, ale... Zachycovat pírek tady. Ježiš. Jo, kladívko, kladívko. Tak. Jednou se vyrobil, jeden koberec se vyrobil. Pomoc, co pak mi dáš? Půjdu 100 000. Mi připomnělo dneska od Jim Medvidí hodina jsem dostal jo, jízda na poníku. Se mi bude hodit, doufám, že to nevytočím. Se mi děje vždycky. A teď je tam vláček. Potřebuju. Prostě potřebuju. Ten party lístek, aby mi padnul. Tady aspoň. Aspoň 3 lucerny potřebuju, sakra. Jestli to jde nějak zrychlit. To bude za chvíli. Něco já to stopnu, za chvíli se vrátím. Koberce vyrobený, tak jdeme obdarovat tyhle ty vidižvíky. Na 23 000. Na Baharamu, Slobota, jo. Já prostě potřebuji ještě jednu kouzelnou lampu, nevím, kde sehnat. To, protože tady kouzelný strom dává jehlici. Nejdřív mi připomíná, nejdřív se skladím tohle. Že jsme se dlouho už nekoukali do BDM. Nebo tak. A tady se normální lístky, to bych čekal. Veselá zvířata. Řemeslnická bedna. Mimochodem tyhle ty bedny už budu mít asi... mám 15 beden se rybou. Asi 6. 8. Jako, z 15 beden 8 ryb. Abych jsem si tady aspoň vytočil ty lístek, no tak toho zrovna nepotřebuju. No, party lístek, party. Mak něco už zase, tohle. Vůj, tady byl. Tak něco. Party lístek jeden. Prostě vždycky takový. Takže já potřebuji ještě ty dvě hvězdičky. No. Kačinky. A ještě pro ty ryby. No, já to... Ta paměť, víte co? Počkat, kolik stojí jedno. 5. Florinu? Co nemyslíte vážně? Je 34.
jako ryba, že má krmení jako. No takže počkat, to je rybička, jo, stýberny mi potom vlastně krmení, nebo tak. Proč jenom 20, tak 34, to je pořádný už. Potřebuji ještě nějaký ty, no to potřebuji dohnat, ty hvězdy. Takže, ale já hledám takovou koupací sítě. No tak teďka vůbec nevím. No co pak mi vypadlo? Vypadá tohle. Chceme tak koupit ještě 10. No, ale to právě nechci. Kolik stojí těch? 10. Asi. To není. Hlupací síť. Tak to ne. Prostě čistý ne. Stína pro celebrity, potřebuji ještě tohle želvě a tak dále. No noc. Nic jako potřebného. Takže tohle by nejspíš bylo všechno, už to mám dost dneska. Takže doufám, že jste si toto video užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.